I'm Molly Pettit, and welcome to the final round of the FIA World Rally Championship. Greetings from the Forum 8 Rally Japan, and a slightly different one than rally fans have come to expect from this location, now opting for the traction of asphalt rather than the loose gravel surfaces of previous incarnations. Tough, unpredictable conditions look to be on the cards for this event, with crews relying as much on drivers' adaptability as they are on choosing the right setup. Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování mého let's play kariéry v EA VRC a vítám vás na samotném konci čtvrté sezóny. Finišujeme mou první sezónu v nejvyšší kategorii VRC a máme tady rally Japonska, asfaltová rally, která to všechno uzavře a je stále o co bojovat. Není rozhodnuto ani co se mistrovského titulu týče. Calero Vanpera, který vede zatím šampionátu, ještě nemá v kapse a několik jezdců tam může dosáhnout na ten stupínek nejvyšší a radovat se ze zisku mistra světa. Mezi konstruktéry tam už to má Toyota v kapse, tam už mají dost velký náskok na to, aby je nemohl nikdo ohrozit, i kdyby se stala nevím jaká katastrofa. Takže ti to mají jisté a gratulujeme jim, no ale dále se tam také bude bojovat a uvidíme, jak vše dopadne. A Japonsko bude zajímavá tečka, asfaltová tečka a nemůžu se dočkat, až na to vletíme. Já vás všechny vítám, zdravím, díky předem za pozornost. Myslím si, že ať už tahle rally dopadne jakkoliv, tak můžu být spokojen s mou první sezónou v rally 1 nebo VRC kategorii, chcete-li. Byla to zkouška ohněm, bylo to náročné, ale myslím si, že to nebylo nejhorší a bojuju v top 5, takže OK. Zatím mám splněnou většinu cílů, které tým po mně chtěl, které jsem já sám sobě si stanovil také, takže i ty osobní, i ty týmové cíle zatím OK, takže já myslím, že fajn. Ale teď se musíme soustředit na Japonsko, pojďme už konečně na to. Tak hned na úvod tady máme poměrně dlouhou RZ, skoro 11 km Habučo. A vypadá to, že pojedeme za sluníčka, nebude nám pršet. A pojďme se podívat celkově, jak to bude vypadat tedy. A poslední 13. rally této sezóny. A ještě předtím se ale pojďme podívat na průběžné pořadí šampionátu, kde vidíte, že Calero Vanpera první, ale ještě nemá jistý mistrovský titul. Má 23 bodový náskok a Tanak i Tanak ještě má šanci na titul. Protože samozřejmě jsou tam body ještě i za Power Stage, což je 30, takže 29, takže myslím, jestli počítám dobře, Rovan Pera ožije i Tanak mají ještě šanci na titul, takže uvidíme, kdo z koho nakonec. A pro mě tady čtvrté místo, tady mám šanci se dostat kupředu. Na titul už to není u mě, ale samozřejmě top 3 by byla nádherná, ale já budu hlavně spokojený, když udržím top 5, nesmím spadnout pod Evanse, to je můj osobní cíl, udržet tuto pětku a bude to paráda. No a tady vidíte ještě potom zbytek pořadí. No a tady máme tady ten kompletní rozpis, máme tu ještě Hokono Lake, Nakatsugawa a Higashino za deště. Takže bude nám tu i pršet a pouze v závěru, jinak nebude ani pršet, ani nebude mokrá cesta těch prvních třech erzatách, takže až na té Power Stage závěrečné to bude masakr. OK, zajímavé. No a kdo bude dnes mým navigátorem a spolujezdcem? Samozřejmě další z věrných členů kanálu na legendární úrovni a je to Miroslav Drienovský, který se mnou tady uzavře tuto sezónu v Japonsku a doufám, že nám to bude klapat a zvládneme to co nejlépe. Já moc děkuji Miroslavovi za jeho podporu, za mnoha měsíční legendární členství. Díky, pokud se díváš a sleduješ tenhle let's play a moc si toho vážím. V rychlosti na závěr jedna drobná omluva, bohužel jsem se nedostal k žádné tvojí reakci ohledně národnosti pro jistotu, takže je to takový můj tip odhad. Myslím si podle příjmení, že to vypadá, že jsi Slovák, pokud ne, tak se ti strašně moc omlouvám, ale a nereagoval si ani na YouTube, jak jsem dával tu výzvu, ani na Discordu, takže jsem to musel prostě si tipnout, ale zní mi to slovensky,
Tak doufám, že jsem to trefil dobře, ještě jednou omluva, pokud ne. A každopádně díky moc Miroslavovi a pojďme na to. A jdeme na to, dámy a pánové. Vypadá to, že pojedeme brzo ráno, poměrně temno ještě. A budeme startovat do první RZ poslední rally této sezóny. Společně s Miroslavem Drenovským, který sedí po mé pravici. Na to vletíme a vletíme rovnou na první RZ. Já jsem samozřejmě odjel shakedown, ale ve videu ho dávat nebudu. Myslím, že jsem to mohl už dělat dříve takto. Vy mi dejte vědět do komentů váš názor na to a myslím si, že to dává smysl. Myslím, že dost z vás to asi nudilo a přeskakovali jste to. V podstatě stejný úsek uvidíme na startu první RZ. Takže myslím, že dává větší smysl, když si to jakoby v uvozovkách mimo kameru projedu ten shakedown, testnu si to, odemknu tu novou sadu, ale ve videu už si dáme rovnou až přímo ten starter rally, tu první RZ. Takže klidně se vyjádřete, jak to vidíte vy, ale myslím, že to dává smysl. Ale teď už mlčím a vyrazíme do akce. Miroslav připravený, notýsek v ruce a půjdeme na to posledních pár vteřin. Dámy a pánové, držte palce, startujeme do poslední rally této sezóny. Rally Japonska. Pár vteřin nás dělí od startu. A vyrážíme, pojďme. Bude to pěkně náročné, alespoň co shakedown naznačil. Bude to místy masakr. Tady hnedka nepříjemný úsek tam mezi svodidla, vyjíždíme do pomalé zatáčky. Je to hodně klikaté, je tady strašně moc těch svodidel. Nepříjemných míst a taky mi to celkem dost klouže. Když není mokro ani neprší, takhle mi to třeba neklouzalo na předchozích asfaltovkách. Což je zajímavé. Jsou tu ale i rychlé úseky, jak vidíte, takže bude to zajímavé. Zatím dobrý. Tak je to dost dopsá nahoru dolů. Tady zvolňujeme. Nějaký potuček. Byl pěkný sešup z toho kopce. Do té pravé. Most. Ztratil jsem. To bylo taky těsné kolem té značky. Pořád. Nahoru dolů. Ty vole. Tak to byl průser. Tady jsem to neodhadl. Nedokázal jsem to ubrzdit. Naštěstí to dopadlo celkem dobře. Teď hlavně klid. Ty vole, tady zase úplně nepříjemná díra v tom nejhorším možném místě v těch svodidlech. Zrovna tam, kde vás to vyváží ven z tratě. Ty vole, tady šílený úsek. No přijde mi to zatím jako možná snad nejtěžší asfaltovka. Uvidíme, jaké nástrahy nás tady ještě čekají, ale je to pěkně náročné. Ty vole, tady už jsem cítil, že mi to ustřelí. Moc nechybělo. Ztratil jsem. Jsem poslední z těch čtyřech, kteří zatím jeli tedy. Ale ztráta je minimální. Není to tak zlé. Kebička se vloudila. Tady teď. A bylo nepříjemné, čekal jsem tu dvojku. Jak ji Miroslav hlásil, ale neviděl jsem jak přesně. Ty vole, tady jednička na jedničce, samé pomalé zatáčky. Ty vole. Wow.
Ani nedýchám, ani nedýchám. Myslím, že jsem stáhl trošičku. Ty vole. Hodně zajímavé, co říkáte zatím na tohle RZ-u. No ty vole, zade ještě při to raději ani nechci představovat. To bude mega náročné. Zajímavý úsek tady teďka těch posledních pár kilometrů. Ty vole. Stáhl jsem zase kousíček. Ty vole. Tak tam jsem to nabral moc o tu zeď. Ty vole, co to je tady nějaké klády mimo cestu? Ta štěrka hlína, úplně to tam klouzalo a nemohl jsem tam na plyn, protože by mě to roztočilo. Už mi to tam sklouzávalo, až to se to povedlo přežít. Tohle bude ale další ztráta. Tak to je zatím mega. Tradičně parádní, ale velice náročné. Držíme se pomaličku do cíle téhle RZ-ky, která je nejdelší. Z těch, co pojedeme, tady jsem zase trošku zbytečně zvolnil. Tady pozor. Oh, tohle bylo natěsno, ještě že jsem byl trošku opatrnější. Tam být trošku rychlejší, tak to možná třeba vytočíte, ale nevlezete se tam a napálíte tam do toho mostu. Ty vole. Kam? Tak to je paráda. Ostrá do cíle a jsme v cíli. Tak jsme to přežili. Ale bylo to teda záhul. No, jako je to sice jenom jedna RZ, ale to neubrzdím, ubrzdím, trošku jsem ceruli posunul. Je to zatím jenom jedna RZ, ale zatím mi to přijde jako fakt nejtěžší asfaltovka, co jsme jeli v téhle sezóně. Uf. Tak pojďme na to mrknout. Je to šesté místo. Evans vede. Moje páté místo je v ohrožení, čtvrté místo je v ohrožení. Teď si nejsem jistý, každopádně moje nějaké místo je v ohrožení, protože jsem zmiňoval, že Evans se musím udržet za sebou a on vede celou rally. Takže má nakročeno na hromadu bodů. No, uvidíme. Já ztrácím 9 vteřin, škoda té chyby, samozřejmě to mohlo být lepší, ale uvidíme. No a ještě tady posledních pár borců v té top 10 pod náma. Takže zatím asi nikdo bez nějakých problémů. Já mám lehce poťukanou karoserii, jinak všichni v pohodě pokračují dále. Hokono Lake. Pokračujeme ve tmě s přídavnýma světlama. Ožije. Zajel nejlépe zatím tuhle RZ-u, což je dobře. Čím více borců bude nad Evansem, tím pro nás lépe. Takže uvidíme, dámy a pánové, pojďme na to. Druhá RZ-a, opět za tmy. Možná ještě větší. A jedeme. Vyrážíme kopředu. Držte palce. Samá pravá tady na úvod. Něco mi leze do oka, výborně. A moc jsem tu jel z vnitřku. A byly tam pořád zatáčky, kde to bylo na prd, že jsem tam byl takhle zleva najetý. Zajímavá, hodně dlouhatanská tahle zatáčka. A
Zase začíná přituhovat a začíná se to tu klikat, je zleva doprava. Ty vole, tady mě to málem s tebou stáhlo do té rokle. Zatím ale dobrý. Těsné vedení o chloupeček. Ty vole. Tak to je na milimetry. To bylo mega náročné. Tady se zase utáhlo. A zase levá prava, levá prava. Zase jsem to tam korigovat trošku, protože se to rozkývalo až moc a to by se roztočilo asi úplně ještě chvíli. Vracáček trochu přes ručku, s tím škubnout a pomohlo. Tady ten výjezd. Ty vole, tady je zase mega nebezpečně začínající svodidla úplně v tom nejhorším možném místě. Ty vole, tak to je šíleně náročný úsek teďka. Drsná RZ to zatím. Tady ten otevřenější vracák, tady ručku nebylo úplně třeba. Dvě třetiny zhruba máme za sebou. Zrovna když jsem chtěl říct, že rychlý úsek, tak okamžitě to brzdíme do jedničky. Ty vole, to nebyla pětka ani náhodou. Hlavně žádný šutr na vnitřku. Cíl. Jsme tam. Vždycky úplně v závěru té RZ ty soupeři vždycky zaberou jak prase. Dlouho nám to svítilo zeleně, ale nakonec tady ztráta drobná, ale celkově jsem to možná mohl stáhnout, uvidíme. Hokonolej, který za námi. Třetí místo a stál jsem na Evansce, jako nestál jsem na Evansce. Přiblížím se jako možná, co se pořadí týče, ale časově samozřejmě mi zase ještě ochloupek poutekl. Ale čím blíže mu budu, tím menší bodový rozestup mezi námi bude a tím těžší pro něj bude mě přeskočit v tom celkovém pořadí. Takže uvidíme. A Calero Van Pera, lídr šampionátu čtvrtý tady na téhle RZ. Pojďme se podívat, jak to vypadá celkově. A je to Evans, který je stále ve vedení, ožije Tanak. No Evans tam teďka dělá problémy všem, nejenom mě. On teďka dělá problémy velké Ožierovi a Tanakovi, kteří můžou ještě bojovat o titul. Rovan Perovi samozřejmě pomáhá Evans, obírá o body jeho největší soupeře. Takže páté místo, o dvě vteřinky za třetím místem a i na špici je to tam těsné. Potom za mnou už trošku propast, Taka je šestý. Už větší dírou a potom je tam pár dalších borců těsně za sebou, takže uvidíme ještě druhá polovina rally. Nakatsugawa, 7 km a vyjasňuje se nám. Tak bychom měli trošičku lépe vidět Sapeka Lapy za nejrychlejší čas, ale se vlastně otáčí pořadí jezdců na startu, což bude teďka nepříjemné, protože teďka
Uvidím na splitech jezdce, kteří byli pomalejší než já, a neuvidím ty mé největší soupeře, se kterými tam bojuju. Což není úplně dobré, ale pojďme na to, vypadá to, že to budeme mít stoupání do kopce. Z nějaké baráky, třetí RZ nám bude startovat, držte palce. Blížíme se pomaličku ke konci sezony a této rally světla zasla a je to tady. Nějaká ta dvoječka, vypadá to, že nám to bude vykukovat i sluníčko, je to tak? Ty vole! Tak, tady bych si zase dovolil trošku polemizovat o tom, jestli to byla pětka. Jsem viděl, jak se to tam stáčí, tak jsem lehonce ubral. A i tak jsem to málem nezvládl. Ty vole, tady rychlý úsek. A do jedničky. Z takovéhle mega rychlé sekce a tady klikatice, ty vole, levá prava. To bylo drsné. A přesně jak jsem říkal, no. Na splitu jsem na tom dobře, ale je to v porovnání s jezdci ze zadu. Takže na tom můžu být dobře, můžu na tom být, ale taky dost špatně. Tyhle, já si budu muset rozsvítit. Ty úseky v tom stínu jsou ještě dost temné. Přes ručku vracáky. Maličko v půlce, utíká to rychle, je to celkem rychlejší mi přijde, než ty předchozí dvě RZ-ty, i když tu jsou samozřejmě pomalé zatáčky, tak je tu obecně dost takových rychlejších pasáží tady. To bylo natěsno. Mega náročné na soustředění, ta japonská rally mi přijde. Jako to jsou skoro všechny, ale tady obzvlášť. Ty svodidla asi byly potřeba. Tam myslím, nebude snad nezahučet dolů, že nám o kloupec později zabrzdíte. Takže pozor, pro případ, že by to bylo takových zatáček ještě více v závěru. Se měli blížit do finiše. Ty vole! Naštěstí jsem to stočil tak, že jsem to trefil bokem. Takže se jenom podřel lak trošku. Mělo by to být OK, doufejme. Ztráta minimální. Poškození snad z toho nebude a jsem v cíli. No.
zatím první, ale jenom z těch, co jsme jeli. Takže ukáže se až za malý moment, co ti, kteří jsou pro nás důležití. Takže dámy a pánové, pojďme mrknout na ty výsledky. Druhé místo zase za Evansem. To je potvora neskutečná. Rovan Pera pátý. Ožije a Tanak mu ujíždějí, ale on si jede takovou jistotku. On teďka nějak jede chytře, netlačí úplně nějak na pilu. Jde mu o titul a on má náskok, takže mu stačí, když nebude nějak dost hluboko v poli a udrží se nějak s nimi, i když budou před ním, tak bude mistrem. Takže jede hodně, hodně chytře a škoda, málem RZ-ové vítězství ožije o pár setin sekundy za mnou, takže paráda a Takakatsuta poslední. Pojďme se podívat, jak to vypadá průběžně. Po třech RZ-ách Evans o dvě vteřiny před OGR-em a bitva mezi týmovými kolegy Ojt Tanaka, Petr Molínek. Jedna desetinka po třech RZ-ách mezi námi a Kale o dvě vteřinky. Takže je to tam mega těsné a potom velká bitva od 6. do 10. místa, také pár vteřin mezi spoustou jezdců. A čeká nás power stage, takže bude se rozhodovat, ale nejdříve servisní zóna. A trošku poškrábané, trošku potlučené, ale vnitřnosti by měly být, doufejme, v pořádku. A tady už to vidíme, Higashino 7 km, déšť, mokro. Takže pojďme nejprve přezout, ať nezapomenu na pneumatiky do mokra. A potvrdit. Dal jsem to dobře? Pneu máme asfalt rain, dobré. A pojďme teďka na opravy. Dobrý, zavěšení poškozené mírně a karoserie je trošku víc podtlučená, poflákaná. Měli bychom to stihnout opravit v pohodě úplně na maximum a zbytek se drží. Takže potvrdíme, určitě nepřekročíme limit. Takže vůz bude připravený, fit. Krása. Do poslední RZ-ty, ale bojím se teďka toho deště vůbec. S tím tady nemáme zkušenost. Předchozí RZ-ty se jeli za sucha a i tam mi to jako docela klouzalo. Bojím se, vypadá to, že to bude asi prudký dešť. No. Jde se na to. Wolf Power Stage, Higashino 7 km, Miroslav Drienovský po mém boku na startu poslední RZ-ty této sezóny. Určitě bude štěstí potřeba, lije nám jako z konve, takže pojďme si zapnout stěrače, pojďme si rozsvítit, svítíme. Miroslav připravený, dámy a pánové, vy jste také připraveni, doufejme. Fandíme, držte palce a uzavřeme tuto sezónu, doufejme snad co nejlépe. Tohle bude masakr. Pojďme na to. Tady se bude rozhodovat i o mistrovském titulu a celé řadě dalších pozic. Až do poslední RZ-ty, do posledního kilometru. A je to tady! Poslední RZ-ta sezóny odstartovala. OK. Klouže to hodně. Nečekaně. Jak to bude na brzdách? Některé zatáčky se budou projíždět trošku lépe, jak to klouže. A trošku víc se to smykuje. Ale bude to samozřejmě náročnější. Ty vole, asi budu muset zrychlit stěrače, protože to neúplně stíhají, mi přijde. No. Ale teď není kde. Teď to stihnu možná. Rychlejší úsek. Ty vole. Ty pětky v tom Japonsku jsou značené nějak šíleně. Mnohdy úplně brutální zatáčka, nějak ještě ukosená. 5, 6. Mega ale rychlý úsek. Až teď tady. Po delší době pomalá zatáčka. Smíček, který v podstatě ale pomohl. Podmínky zajímavé, drsné. A do vracáku, do kopce. Ale open, takže bez ručky zkusíme.
na tom mokru to půjde vytočit. Ty vole! Tak teď mi poskočilo srdce, to bylo na milimetr, co jsem se vyhl tomu svodidlu, které tam zase nebezpečně začínalo na tom vnitřku. Úplně na poslední chvíli jsem si ho všiml a uškubl volantem. A dobře to dopadlo. Tak a se do toho pustil z ostra a vede. Ale nevíme co, samozřejmě ti nejrychlejší, však to znáte. Dozvíme se v cíli. Teď to neřešme, teď musím jet prostě, co to půjde, ale neriskovat zase extrémně. Protože nesmím se propadnout nějak mimo body nějakou havárkou, protože Evans by mě přeskočil. Takhle když budu za ním, klidně jak jsem, ale měl bych to udržet snad. Nevím, jaké tam budou přesně ty bodové rozdíly, uvidíme. Ale parádně RZT na tom dešti to tak fajně poklouzává. Některé zatáčky se pak projíždějí líp. Díky tomu, že si to sklouznete více. A udržíte jakoby na plynu to auto v tom smyku. Těžko se to vysvětluje, ale... Ty vole! To byla korekce na poslední chvíli. Rychle. Teďka jsem se úplně mega soustředil a nevyšlo to. Tak cítil jsem pocitově, že jedu dobře. Ale ostatní to tam nastřelili ještě mnohem lépe, zdá se, no. Pokud už nejsem první ani v těch z té druhé půlky, řekněme, tak se obávám, že ti, co jeli po nás ještě, budou na tom lépe, ale... Čtvrté místo, je to aspoň nějaký ten bodík. Evans vyhráli Power Stage, on bude mít maximum bodů za všechno, myslím, že je přede mnou. Tohle bude mega velký rozdíl. Oh, a podívejte se! Taka v sekundě, ožije v sekundě, já skoro dvě sekundy, taky kousíček od vítězství. Ojet kousek za mnou, tři desetinky, takže tohle bylo mega, mega těsné. Tady stačily drobovlinké rozdílky a mohlo to rozhodovat a může to rozhodovat o... titulech, oh. Rovan Pera to posral! Rovan Perovi se něco stalo a je předposlední. Ztratil kolo! Upálil kolo! A může být rád, že se mu to stalo na téhle RZ-tě, ale i tak 37 sekund. A takový náskok neměl, on se propadne, on možná přišel o titul v poslední RZ-tě šampionátu. Tak dámy a pánové, to je masakr. Tak uvidíme, jakže to dopadlo. Kalle Rovanpera, sedmé místo a 6 bodů do šampionátu. A Evans mu možná zachránil titul, protože Ožiera obral o 7 bodů plus o další 2, takže o 9 bodů obral Ožiera. Ten je na 21 a mám pocit, že potřeboval 23. Tak Evans teďka asi od Rovanpery něco dostane. Protože tohle je masakrální finish šampionátu. A pro mě tedy 17 bodíků. 30 bodů máme jako M-Sport za Japonsko. Celkově Toyoty 51. A tady tedy Elvin Evans s jeho Toyotou na bedně. Pro nás tady bedna.
A třetí místo, 17 bodíků. A samozřejmě nás teďka zajímá, jak to bude vypadat v konečném pořadí šampionátu. A tady to máme. Calero Van Perato udržel 222 bodů před Ožierem o chloupek. Třetí tedy Ojt Tanak a pro mě čtvrté místo o 5 bodíků před Evansem, takže jsem to také udržel. Top 5 super. Navíc tady čtvrté místo, takže Brambora skoro pod bednou, řekněme. Takže na premiérovou sezónu v nejvyšší kategorii velká spokojenost. A nebyl jsem nejlepší z M-Sportu v rámci týmu Ojt, ale přece jenom o hromadu zkušeností navíc a jenom 5 bodů za ním, takže to je myslím dobrý. Takže tady to máme, dámy a pánové, gratulace novému mistru světa Calero Van Perato Toyotou, tedy natěsno první, bylo to krásně vyrovnané až do poslední RZ, do posledního kilometru. A Ožije tedy druhé místo a to jede na částečný úvazek, takže nejel všechny rally v šampionátu přes 214 bodů, fantastické výkony a nebýt toho, tak by byl asi mistrem světa. Ojt Tanak, třetí pozice, čtvrtý tedy Molda, potom další Toyota Alvina Evanse na pátém místě a první Hyundai je Esa Pekka Lappi se 131 bodíky na šesté pozici, takže Hyundai tuhle sezónu moc nezvládli. Terry Neville, sedmé místo, Takamoto Katsuta, osmá pozice, těsně pod hranicí stovky bodů, Dani Sordo, veterán, zkušený španělský borec, 57 bodíků, Pascal Loubet, desáté místo, 53, a potom už je tam velká propast, tady už jsou borci, kteří toho moc nenajeli, a když jeli, tak to pořadí nebylo moc vysoké, takže 13 bodíků, Craig Breen, čest jeho památce, bohužel už tady není mezi námi, a potom poslední dvě místa, Sarderidis, s Fordem a Bertelli s privátní Toyotou. Tolik tedy jezdecký šampionát a měli bychom tu mít vyhodnocen také pohár konstruktérů. Toyota zvítězila poměrně jasně přes 150, 160, 170 nějakých bodů. Prostě výrazný náskok. My jsme tady na velice dobrém druhém místě. Bylo by to mega náročné tu Toyotu zdolat. Ale klíčem bylo porazit Hyundai a ten jsme porazili, ti jsou na rovné třístovce a Bertelli, privátní tým, 3 bodíky tedy. Co na tuhle sezónu říkáte, dámy a pánové, pište do komentů a lajkujte, pokud se vám líbila, pokud vás bavila, pište jakékoliv názory, díky všem. Tady to máme ještě vyhodnoceno takto graficky, takže Rovan Pera, Ožije, Tanak. První trojka mezi jezdci a Toyota, M-Sport, Hyundai mezi konstruktéry. Tak dámy a pánové, sezona je tady za námi. Myslím, že to Japonsko byla moc pěkná, dramatická tečka. A krásná bitva napříč různými pozicemi i o ten mistrovský titul. A Calle to nakonec zvládl i přes tedy infarktový závěr, kdy přišel okolo, ztratil brutálně, propadl se v celkovém pořadí, ztratil hromadu bodů, ale nakonec těsně to udržel. Tak, to bude ode mě pomaličko všechno, co se mé smlouvy s týmem týče a mých výkonů panuje veskrze spokojenost. Šéfík Malcolm Wilson pochválil mé výkony. Nesplnil jsem do puntíku úplně vše. Jedním z cílů bylo také vyhrát několik RZ. A tam jsem nedosáhl na ten požadovaný počet, ale myslím, že jsem to vynahradil splněním víceméně takřka všeho ostatního. Takže oboustranná spokojenost. Probíhají tam takové nějaké předběžné oťukávačky ohledně případného prodloužení kontraktu na příští sezónu, ale mám na stole také jiné nabídky, takže uvidíme. Budu mít co dělat, musím si to vše promyslet, nechat projít hlavou a brzy se dozvíte, jak to dopadlo. Pravděpodobně ještě bude tento let's play pokračovat a možná dáme ještě tady jednu sezónu. Uvidíme. Lajkujte, pokud chcete, aby let's play pokračoval, pokud vás baví samozřejmě. Vím, že ta sledovanost není kdo ví jaká. Takže
zvažoval jsem, že začnu něco nového, ale strašně mi to baví, i přesto, že jako to třeba mému kanálu trošku škodí a moc z toho let's playe nemám, jakoby, co se výdělku týče, což pokud nevíte, dělám YouTube už na plný úvazek nějakou dobu, takže nejde jen o nějakou mou zábavu, ale živí mě to, platí mi to účty, takže musím myslet bohužel i na tu jakoby finanční stránku věci a na číselnou stránku věci, na statistickou stránku věci. Ale to VRCčko mě fakt baví a rád bych měl ještě pokračoval. Mám nějaké myšlenky, napady, kam bychom se mohli směřovat v rámci téhle kariéry, téhle série, takže nechám si vše projít hlavou, vypište do komentů vaše názory, lajkujte, strašně mi tím samozřejmě pomůžete, když kliknete i na odběr, tak samozřejmě také a díky každému, kdo by se stal členem kanálu a podpořil tak mou tvorbu a můj kanál, aby mohla pokračovat dále. Díky vám všem, já se s vámi loučím, čtvrtá sezóna kariéry je za námi a uvidíme, co přinese případná příští. Mějte se krásně, naviděnou, naslyšenou. Co takhle omrknout ještě něco dalšího? Co kdyby vás zaujalo například tady video v rohu? A nebo zde pode mnou níže taky možnost? Pokud má série nějaký playlist, tak ho najdete zde na levé straně obrazovky. No a samozřejmě budu vám zavázán, pokud byste videu dali odběr. Díky moc vám všem.